Nela. Tak se jmenuje žirafí slečna, která se 25. ledna narodila v pražské zoologické zahradě. Kmotrou malé žirafy se stala herečka Iva Pazderková. Je důležité mít hezký vztah ke všem zvířátkům, ale k zvířátkům a ke všemu živému, protože je dobrý si připomenout, že to nejsme sami a že příroda dokáže stvořit tak nádherný bytosti, jako jsou třeba tady za náma. A zrovna tyhle ty žirafy jsou na pokraji vyhnutí. Jejich posledních pár tisíc kusů na světě. Tak je hrozně hezký se na ně podívat a mít ten respekt a uvědomit si, že můžeme ovlivnit to, jestli tady s náma ještě budou nebo ne. Jméno Nela nemá malá žirafa náhodou. Pojmenování žiraf v pražské zoo totiž probíhá podle přesných pravidel. Vždycky v týden, kdy se ta žirafa narodí, tak se chovatelé podívají do kalendáře a vezmou v potaz tento týden a potom týden před a týden po. Takže z těchto jmen nacházejících se v těchto třech týdnech mohou vybírat. Při křtu africký pavilon doslova praskal ve švech a malá žirafa si všechny návštěvníky získala. Líbí se mi. Jsi hrozně rostomilá. Je úžasná, nádherná. Moc se nám líbí, je pěkná, je úžasná, má úplně krásný zbarvení, super. Jediným dospělým samcem žirafího pavilonu je Johan. Našemu samci Johanovi je 19 let a oddělený vlastně tady je proto, že u žiraf existuje něco jako plánované rodičovství, takže ho připouštíme jenom v určité době. Což pro ty žirafy je také normální stav i v přírodě. Žirafy ve skupině se potkávají, zase odcházejí. Kromě Nely je v africkém domě další žirafí mládě. To se narodilo 13. února a v současné době se rozkoukává v porodním boxu zázemí zoo. Lukáš Kubát, Televize Praha.